Dares tady, Rumbec a já vás zdravím dnešního videa. Dneska jsem tu s Legendem. Zdáno. A dneska se spolu podíváme na hledání kešek. Uděláme to tak, že tohle je v podstatě druhý hledání kešek, ale na to první hledání kešek nemám dostatek videí. Legend si zapomněl doma v počítači, páč to natáčel na kompl. Tá, na kompl, na mobil, jo? Jo, já jsem chodil všude s komplem a točil jsem to na kompl. Na mobil a přetáhl si to na kompl a nemám, je to jak poslat, až bude na intru, že? Teoreticky. Takže to bude na dlouho. Takže jsme se rozhodli, že tady rybnický hledání kešek natočíme a dáme na YouTube. A jako druhý bude to hledání na zastávce u Brna plus Zbíšov. Takže užijte si video a jdem na to. Já ještě k úvodu přidám, že můžete hlasovat, kdo podle vás najde víc kešek. A na konci videa vyhlásíme stav, jak to dopadlo. Takže my už jdem hledat. Takže došli jsme na první místo, na místo první kešky a je to teda rybnický okruh číslo 1 a budeme to brát po pořadě, jak jsme řekli v úvodu. Takže můžeme jít hledat. Je to tady pár kroků od nás by mělo být. Takže hlásí mě to tady pár kroků odsaď. A mně už je asi jasný, kde. Máš to? Jo. Počkej. Já to... mikrokeš nebo střední keš, nebo jaká to byla, jak jsem říkal. Myslím, že tři... Au! Malá keš to vypadá spíš. Mikro je ještě tam menší. Máš? Tušku. Fakt, já už nemůžu do háje. No nic, tak se zapíšeme. Zase sem se vrátíme a zapíšeme. Ty kokos, to mi zapisu. Jaké je poslední? Vilda, 13.9. Dneska je. To bylo včera. 13. No, včera. Kdo hledá na pátek 13. kešky, prosím tě. Tak třeba taky máš 6 jak ty. No jako jasný, že jo. Já jsem úplná výjimka. No, podržíš mobil a já to tam vrátím, ať ví jo, přímo kde to bylo. No já taky, abych věděl, kde to přímo bylo. Pát jsem to neviděl ani. Jo. Takže Legend versus Rubmec 1-0. Jo. Bylo tam ty větší škvíry, že? Tam u těch kamenů. Tady? No, tam. To jako bije do očí, že jo? No tak oni tam sem dávají vždycky kameny, které bijou docela do očí. A tady, když se pokouknete, tak tomu se říká dračí skála. Jo. Jednou jsme tady v zimě i stanovali s kamarádem. Jo. Nic moc zážitek, že? Tak v zimě. No takže jo, já tam... Teď by to bylo lepší. Kuzníku, půjč mě prosím tě spacák. Já piča si vám budu volat. Máváš s tím, jak mávávko. Aha. Teď by to bylo lepší, jo. Já debil zvemu pyžamo, ale nevemu si spacák. No taky jsem měl kladku, že? To bylo taky. Takže my se přesuneme tady z dračí skály na kešku číslo 2. Ještě vám ukážu tady ty dračí skály. No ne. Nebo odsaď. Výhled. Uděláme pár fotek, já to dám do videa, toho Takže jsme na druhou kešku, která by měla být Mystery Cache. A trošku jsme tady počítali příklad. Ty jsi to... Hej, děláš si za ně prdel. Nenašel jsem to. Ne. Ne. A trošku jsme došli na souhřadnice, které jsou někde prčící pryč. Takže to asi zdáme. Hledali jsme to tady, pokoušeli jsme se. Ach jo. A takže druhá keška nenalezena. Musíme to tak.
A teď dejte Rumbacovi dislike. Ty jsi zlý papec. Ne, lajkujte to. Takže my se přesuneme na kešku číslo 3. Yes. Takže jsme na kešce konkrétně číslo 3 kolem rybníku. Taková obcházka. A tady by měla být někde pod šutrem. Takže my se jdem kouknout a uvidíme, jak to dopadne. Tak. Jsme tady. Kámen tady není na 50 metrů. Je tady jenom strom, který mláčí do očí. Takže se jdem... Protože se nechce mezi kopřivy, tak tam půjde. Uáh! Tak to tam půjde prohledat. Peťa. Kdo? Rumbec. Takže já tady jedinej v kraťasích, zase moje tradice. Vždycky, když se jde na kešky, musím být v kraťasích. On má rifle, on nemůže jít. Že? A tady je šuter. A je tady keška. Hele, vypadni, teď sem lezeš, co? Je mokrá. To není dobré. Ono, tam je šutr, taková roura strčená. Já si prdel. Mokrý. Propis. Tuška, yes. Tak. No, podepíš se první. My se můžem zapsat. Konečně, aspoň jedna keška. Kdy to bylo poslední? Poslední, 5.9. To je docela daleko. Ježiš. No tak to je. Ježišmarja, mě se to otočilo. Dobře. Snad se tam dám nepokašle. Dneska je 14.5. Mucha. Takže teď to podrží. Legend. Tušku, že bych chtěl. Hotovo, jsme podepsaní. Tady jsou odznáčky a šmoula. My nic nemáme, co bychom tam dali. Já to mám, že jo, ale dalšímu, co by to našel, by se to líbil. iPhone tam dej. No, naleze. Tak. A běž to vrátit. Hrdina. My to jdem vrátit a už se to může stop. Jo, teď. Už, my to jdem vrátit a já to jdu zase vrátit a můžeme to stopnout a uvidíme se na keška číslo 4. Zdar. Takže jsme na místě konkrétně 5. kešky. Máme tu smutnou zprávu, 4. ani 5. jsme nenašli. Jsme tady leštili sudoku, podle kterého jsme měli dostat souřadnice. Souřadnice ne... Jak blbci, protože to bylo stejně na nic. Souřadnice neukazují žádné místo na celé planetě. Takže, dobrý. Obešli jsme si to kolem, psalo se, že to má být jako... Uzdi? Uzdi a vůbec nic tam nebylo. Takže jsme nepochodili. My se posuneme na kešku číslo 6 a doufáme, že tu aspoň najdeme. Takže jsme u místa, kde by měla být keška. Šestá keška. Četli jsme, že by to mělo být někde u starého mostu. Já tomu říkám most, je to nějaký něco, co vodu předávalo dál do rybníka, které je akvadukt. Akvadukt, přímo, ano. Jsem blbý, no já vím. A... Nestuduje střední. Veď. A my se tam jdem podívat a nebudem to nějak zdržovat. Takže jdem, mělo by to být někde tady, u tohohle. Vidíte, tady teče voda. Přemýšlím,
Nechceš to držet? Je nutno se brodit. Já chci dolů. Máš aktovku, nemůžeš dolů. Já chci tu, na. Drž mobil. Já chci taky dolů. Tam to bude. Myslím. No. Aby tam nebylo. Je to tam? Ha? A to je spíš ne. Tak na ventil já se za chvíli vynořím z druhé strany. Vypni si mobil. A já jdu z druhé strany tam, jo? Jo. Kurvo jedna. Bez tak zvěděl, kde to je. Šulina. Zahrab se do země, co nejhloubš. Já jsem opravdu nevěděl, kde bude. Já jsem chtěl... Jo, jasný, vole. Já jenom... To tady znáš, vole, a machuje. Kde to bylo? Tady. Takhle. Shooter A. No mrdá. Vidíte, našel je. Takže je to 2-0. A ten gram ti nezal. Na 2-1. Pojď nahoru. Zas bez tušky. Nikdo to ještě nenašel. Nikdo. A je to rok starý, prosím. No. Je to úplně prázdný. Rok starý a nikdo to ještě nenašel. Takže jsme první, kdo to našli. Samozřejmě se tady musíme vrátit, aby jsme se zapsali, jak jinak, že jo. Takže nám zkusíme najít kešku číslo 7 okolo rybníku. Potom zkusíme najít, ta další byla rybnická multina. A potom se rozhodneme, jestli zkusíme najít rybnickou bonusovku, nebo ne. Tak. Takže jdeme hledat dál. Jo, přesně tak. Čau. Takže jsme na místě kešky číslo 7, co je? A mělo by to být někde tady. Jo, jo. Nápověda byla... Dbejte opatrnosti frekventované vozovce. Ne, netahat, jo. Ale vysunout. Aha, ty ty mě nebudeš číst nápovědy, jo, ty zmrne. No tak vidíte tady ten blbeček. Třeba to najdeš. Já tě nejradši... Nebo já ti to budu čistat teď. Jasně, já potřebuji vyhrát výstav. Takže my to jdem najít. Co nápovědu? To je snad automaticky. Dobře, já myslel, že nápověda dbejte. Takže tady je pomník. A tahat tady asi nic nejde, ledat ty šrouby, ale to radši nebudem dělat. Tady je nějaká cesta. Tam i tam. Nevím. Tady je díra, to nic. Nevidíš něco? No já tady vidím šutra, ale tam... Zkus to zvednout.
Hele. Mám ju. Máme kešku číslo 7 okolo rybníka. Budeš držet? Je tam probiska? Právě to se chci kouknout. Máme špatnou zprávu, došla propiska. Tak se sem půjdem zapsat, poslední nález. Ale tady už někdo byl tentokrát. 17.2. Ne, dál ještě. Jo, dál. Aha, tak to tady máme potom přímo dvě místa pro nás. 5.9.19. Tak to je... 19.5.9. Je docela daleko. Takže my to přijdeme teda 100% zapsat. A já vedu 3-1. Super. A my se přesuneme tamhle směrem na Multinu. Takže to nebudeme dál obkecávat. Takže konkrétně se bavíme o té rybnické multikešce a rozhodli jsme se, jelikož naše baterky mobilu nejsou plné, nekonečný, no, tak to musíme ukončit a zkusíme to najít příště. Jelikož já mám nalezenou ještě, kde má být ta bonusovka, tak zkusíme tu najít, ale každopádně jsem asi definitivně, i kdyby se našla legendem, tak jsem vyhrál dneska já. Jo. Takže my se přesuneme. Takže jsme na závěru videa. Mohli jste vidět, že jsme našli 4 z 8 nebo z 9 kešek. A konkrétně je to tak, stav 3-1 pro mě, takže jsem vyhrál. A my se s váma rozloučíme, legend je v popisku. Dík. A pokud se video líbilo, můžete zanechat like a u dalšího videa čau.